Vážení diváci, já vás vítám u dalšího dílu Atlantisu, našeho putování touhletou legendární starou francouzskou adventurou s krásnou hudbou a na můj vkus i docela zajímavým prostředím, který dneska už asi není nic moc, ale ve své době to byla fakt jako špíca. No, možná bychom si mohli trošku připomenout děj minulého dílu. V podstatě to začalo tak, že jsme jako gardista Fed přiletěli sem do paláce. Ale než jsme se stačili rozkoukat, tak jsme získali informaci o tom, že někdo unesl královnu Réu a zabil zhruba polovinu gardistů. Ta druhá půlka se teď zřejmě snaží sehnat, přestože Kreon, princ, a jeho vojáci trvají na tom, že pátrání povedou pouze oni a že gardisti mají prostě jít z cesty. No ale my jsme na tohleto prohlášení nebo spíš rozkaz nedbali a na místě činu jsme ve spolupráci s jakýmsi fousatým rybářem našli tuhletu náušnici. Vůbec nevíme, komu patřila, možná je to dokonce slepá stopa, možná to je náušnice Rey, fakt netuším. Každopádně je to asi jediná stopa, kterou aktuálně máme. Právě se vracíme od schůzky s princem Kreonem, i když ta schůzka byla spíš hodně jednostranná, vlastně můžeme být rádi, že jsme vyvázli v celku a v jednom kuse. No, tamhle někdo povstává, možná bychom se na něj mohli podívat, kdo pak to je, nějaký skinhead? Ne, to spíš vypadá jako nějaká slečna. One moment. Yes, companion? Who are you? Sheena. What do you do here? I'm a servant, sir. My family has always served in the palace. Služka, jo? To všechny služky vypadají takhle? Nobody tells us servants anything. I hope Her Majesty comes back to us soon. No jo, bylo by to fajn, ale pokud proto nic neuděláme, tak se asi nevrátí. Some say His Highness will rule if the Queen isn't found. That can't be true. We've always had a queen. No jasně, pro Kreona to vypadá pohodlně. Prostě bude předstírat, že hledá královnu a protože ji jakoby nenajde, tak se stane králem a o tomu asi jde. No jenomže nám o to rozhodně nejde. Jak jsme se s tím seznámili, tak na mě zanechal dojem velmi, velmi, velmi negativní. Dokonce tak negativní, že jsem měl chuť mu jednu natáhnout. Ale když ty teda chodíš často do paláce a děláš tam služku a kde si cosi, čirou náhodou nevíš, komu patří tahle náušnice. Have you seen an earring like this before? No. It must be a man's. It's not the sort a woman would wear. Náušnice, kterou nosí muži. Tak moment. Ale to je informace důležitá. To totiž znamená, že ta náušnice rozhodně nepatří královně. A řekl by, že gardisti tyhle ty náušnice taky nefasujou, když jdou do služby. Takže bude někoho jinýho. To znamená, že ta náušnice bude patřit někomu z útočníků. To je ale dobrý. To není špatná informace. Teď ještě zjistit, komu patří. I'm not here to make conversation. Ale no tak. Trošku pokecat bychom si snad mohli, ne? No tak asi ne. Tak co budeme dělat dál? Už víme, že náušnice patří zřejmě nějakému muži. Stop! We have orders not to let you out of the palace. Cože? Ale ne, to oni nám prostě nedovolí ani opustit palác, jo? Asi tady připadám jako ve vězení. To je průšvih. No tak zaskočíme za Agátou a probereme s ní všechny novinky, které máme a třeba na něco přijde. Bylo by to rozhodně fajn. Hele, tady je nějaký chlápek. Pardon me. You're the new companion. Seth, what's your name? I'm Garcelos. You wanted to ask me something? Garcelos. Neznám tě. Vidíme se poprvé.
Třeba máš nějaké informace. Do you think the consort will find Her Majesty? The rumor is she was taken by savages. Who knows where she is? Savages? What do you mean? Primitives from some other land. Somehow they learned about us and they... But I thought we checked on their progress. I never heard of any primitives advanced enough to find Atlantis. Maybe a boatload of them just got here by chance. Some of them traveled by sea, after all. Yes, I know, but you think they just happened to arrive when the Queen was passing by? And they recognized her? And decided to steal her? Look, I'm just telling you the rumor I heard. And anyway, who else could it be? Dobrý argumenty má náš hrdina. To teda jako musím uznat, tohle mě napadalo taky, to co říkal. Problém je v tom, že tady náš gardista, kolega, zřejmě moc rozumu nepobral a nebo si prostě odmítá připustit, že by za smizením královny stál někdo tady z paláce. Možná bychom o tom ani neměli s ním moc debatovat. Kdo ví? Do you know Agatha well? Agatha? She's the senior companion. She seems very loyal to Queen Rhea. Nobody more loyal than Agatha. She's a faithful follower of Amu. Is Mel'Jans a friend of yours? We get on all right. Agatha doesn't like him, though. Why not? Well, his parents and grandparents were companions, so he had to follow tradition. But he can't wait to finish his service and join the consort's men. He prefers Sa'at to the goddess. I got the impression he also prefers the consort to Her Majesty. I wouldn't know about that. Tak pozor, tenhle ten týpek, to nebude nic dobrýho. Jestliže někdo vychází dobře s tím zmetkem, s tím prasetem Mel'Jansem, tak to znamená, že to bude stejný zmetek jako on. A tím pádem je naprosto jasný, co je tady náš kolega Garcelos vlastně zač. Took you to the throne. His Highness told me to be a good boy. What else did he say? Nothing much. Did you find anything? This earring. It's strange, but I have the feeling I've already seen one like it. I can't remember. It was a story somebody told me. Looks like my investigation ends here. You're probably right. But I think you should try to find out about that earring. I think it may mean something. No jasně, taky mě napadlo zjistit něco víc o té náušnici. Ale krucinál co? Nejhorší na tom je, že my tady nemůžeme prakticky skoro nikomu věřit. Dokonce i členové gardy, naši v podstatě kolegové, kterým by mělo jít a priori o to, aby ochránili královnu. To vypadá, že jsou prostě na straně prince. A to není dobrý. My tady máme asi tolik přátel, kolik je prstů na ruce válečního veterána. Garcelos? He's lazy and he admires Mel'Jans. Don't trust him. No, je fajn, že máme na to stejný názor. Guess who told the consort I'd left the palace? Yes, I know. Mel'Jans. He dreams of becoming an officer in Creon's guard. Nějaký další nápad ohledně náušnice? Someone's bound to know what it means. You should try to find out, Seth. But don't trust Mel'Jans. Jen klid. Já tady totiž nevěřím skoro nikomu. Kdo by tak o té náušnici mohl něco vědět? Rybář neví nic, strážných se vyptávat nemůžeme. Další členové gardy zřejmě nic nevědějí a nebo stojí na straně prince. To je teda docela zapeklitá situace. Přemýšlím, ale nenapadá mě vůbec nic. Ale tamhle někdo povstává. Jo, to je jeden ze členů gardy, ten jak se jmenoval, Lávkojot nebo tak nějak. You're Lascoit, aren't you? And you're Seth, the fearless investigator. I heard about your little escapade. Pity you didn't find out anything. I'm still working on it. You could get into trouble, my friend. You heard the orders. The orders are not to leave the palace. And asking a few innocent questions isn't exactly investigating.
Well, you could be right. Some people think the consort wouldn't be all that unhappy if nobody investigated. But I wouldn't advise you to say that to Melchance. Skoro vypadá, že takhle je víc na straně královny než prince. V takovém případě by to mohl být náš spojenec. You know Garcelos? Of course. He's a companion. Is Mel'Jans a friend of yours? Why do you want to know? He seems to get on well with the consort. Well, he's never really liked being a companion. He'd rather be a guard. Stráží, no jo, ale princovou. Agatha and Mel'Jans don't like each other, do they? Well, that's putting it a little mildly. Agatha's very attached to the companions. Mel'Jans sees himself more as a man of action. What chance does the consort have of finding the queen? I don't know. Somehow, I don't think the chances are too good. Why do you say that? Just a feeling. No, taky mám takovej pocit. Tak hele, vypadá to, že seš dobrej týpek. Takže tě přibírám do party spiklenců, respektive lidí, kteří vědějí o téhle náušnici a chtějí najít toho, komu patří. Have you ever seen an earring like this? You're full of surprises. As a matter of fact, I have. Where? Who was wearing it? Oh, I don't know if I ought to tell you. It's a taboo subject. I could be taking a risk by talking about it. Especially to a loyal queen's companion. Look, I'm not going to tell the consort about it. Now, tell me. All right. During the time of the last consort, a secret group was uncovered. Consort's men and priests of Saat. They called themselves the Sons of the Golden Ray. They wore earrings like the one you have. What did they do? They worshipped only the sun god. Only Saat? And what of Amu? They claimed Amu had usurped Saat's power, that Saat was the only true god. But the queen, she is the living symbol of the goddess. Exactly. The Sons of the Golden Ray believed it was time to replace the queen. Atlantis would in future have a king. That was the will of Saat. Luckily, they were stopped. Ale, že by nám tahle ta pradávná sekta ožila? To vypadá jako dost rozsáhlý náboženský spiknutí a zřejmě ve spolupráci s princem. To je vážný. I've got to find Queen Rhea. Listen, Seth. There's a handful of us who've suspected the Sons of the Golden Ray were plotting once again. Will you join us? I'm warning you, it could be very dangerous. Yes, I'll join you. Good. We're meeting in half an hour at the Scarlet Cockerel. It's a drinking house in the village beside the palace. I don't think the guards will let me out. Hmm. It's true, you haven't made too many friends around here. Take this. There's a secret way out of the palace, which leads directly to the village. A secret way? Where? First, I'll have to get you past the guard round the corner. The rest is going to be your little test, Seth. Get through the secret passage, and we'll know you're smart enough. I'll tell you this much. Feed the monarch when the daylight over Atlantis has vanquished darkness. Tell me when you're ready to go. Cože, nakrm vládce, až denní světlo zvítězí nad tmou? To nechápu. I'll distract the guard. Wait a few seconds, then follow me and slip through the door. Že, jdeme na to. Musíme se odsaď nějak dostat. Tak, už je strážnej, zaměstnaný. Jo, vybavuje se s tím tak. So I said, try it. And did he? What do you think? Rychle dovnitř. Wow. Tamhle voják. Akra, tady asi nemáme co dělat. Jsou nějaký dveře. Slyším kroky.
Vypadá to, že ten voják mění pozici. Ne, už se vrací. Hey, you! Ale ne. Companion! Seth got careless and paid the price. Nothing was ever heard of him or Rhea again. Tak jsme to nevládli. Další pokus. Hey, you! Ale nota. Companion! Who knows where Seth's adventures might have led him had he avoided the guard? Říkám smůla. Musíme počkat, až půjde do té chodby. Můžeme zkusit ty dveře. Aha, nejdou otevřít. Tak teď. Takhle nahoru je to asi jediná možnost. Je tu obří socha lva. Wow, to je kousek teda, to je to kolos. No jo, to je něco zvláštního. Co pak to je? Nějaký astronomický pomůcky? Je tu nějaký nápis, čert ví, co to znamená. Že by to souviselo s tím, co nám ten láskojot tvrdil. Nakrm vládce, to by asi mohl být ten lev, až denní světlo zvítězí nad tmou, nad Atlantidou, nebo tak nějak to bylo. Takže tamhle je planeta ve mně, asi, a je na ní nějaký svítící bod. To asi bude Atlantida. A okolo se otáčí měsíc. Měsíc to asi symbolizuje noc. Takže teďka je na Atlantidě noc. A na druhé straně světa, no jasně, tamhle je vidět Afrika, Asie a tak dále. Takže Atlantida se nachází někde mezi Afrikou a Jižní Amerikou, panečku. No. Dobrá, takže teď je na Atlantidě noc. Ale my potřebujeme, aby světlo zvítězilo nad tmou. Takže ta velká zlatá koule bude asi den. Jako slunce a tak. Že to dostaneme nad ten měsíc. Jo, ha, ha, ha. Výborně. Ještě chvilka a tajná chodba bude naše. Takže, Akrm vládce. Máme na to ten znak Berana, jestli to bude stačit. Tajná chodba. Ten znak si asi nechám. Temný. Je tady malba kočky. Aspoň teda myslím, že to je kočka. Nic divného na ní nevidím. Napadá mě, že by to mohly být tajní dveře. Je tu nějaký otvor, ale prozkoumat to nemůžem. Tady je nějaká podevřelá stěna. To je divný. Ale řetězy. Možná, že tahle místnost, no jo, okovy. Tahle místnost nejspíš sloužila jako vězení. Doufám, že odsaď najdeme cestu pryč. Pravdu nerad bych tady zůstal. Ale jediná cesta jsou tyhle ty dveře, tak jdeme. Moment, ty dveře se nechtějí nechat otevřít. Kruci, no. Já bychom je mohli vypáčit na ušnicí. Jo. Výborně. Nějaká temná kopka. Je zvláštní, že tady pořád hoří louče. To je divný.
tamhle v koutě to skoro vypadá jako obrázek nějaký kočky na stěně. Už tady byl držený kdokoliv, asi se mu to moc nelíbilo, nicméně to vypadá, že tady mříž chybí, takže by teoreticky mělo být možný opatrně vylézt ven. A takhle se to dělá. Stali jsme se v paláce živí a zdraví a tady to dokonce známe. Jasně, tady je ta zahrádka, bamčená. No, takže musíme se sejít s Láskojotem a těma ostatníma v červeným Kohoutovi. Je to nějaká hospoda, myslím, že jsme to už viděli, jasně. Červený Kohout. Jo, to je někde tady, zeptáme se možná ještě na cestu tady toho týka. I'm looking for the Scarlet Cockerel. It's, you can't miss it. It's the building with the red rooster over the door. Jo, na ten barák si vzpomínám, jasně, to je někde tady. Kde pak to bylo, tady ten? Ne, tenhle ne. Ne. Seth got careless and paid for it with his life. No, tak tady už se nám daří velice často i umírat. On tam čeká nějaký chlápek a vrhnul po nás nůž. Je to možný. To skoro nějaký loupežník nebo co. Tak moment. Podíváme se na to pána hezky z vejšky, tentokrát už budeme opatrnější. Musíme se nejdřív ujistit, že je v okolí Kohouta bezpečno. A to není. Dole pod náma chodí chlap. Tady je květináč. Možná bychom mu ho mohli hodit na hlavu. Hahaha, dobře. Doufám, že je mrtvej. Teď rychle dolů, než se stihne vzpamatovat, tedy za předpokladu, že žije. Jasně, bylo by fajn, kdyby bylo po něm, ovšem, těžko říct, takový květináč do hlavy, z téhle vejšky, nevím, spíš jsme ho jenom omráčili. Co pak to bylo zač? Měl u sebe nůž? To se hodí, konečně taky máme nějakou zbraň. Jsem si říkal, jak to, že jsme gardista a nemáme žádnou zbraň. Teď máme aspoň nůž, není to nic moc, ale tak aspoň něco. Ale jak je možný, že číhal tady, u té hospody? Jak se mě to nechce líbit. No ale asi nemáme na výběr, tak jdeme dovnitř. A sakra. Seth, you found the secret passage. I'm proud of you. Come sit down. On nás radil, tenhle ten šmejt. Jak je to možný? Where's Miljans? He'll be along. Come and have a seat. I met your man in the alley. Oh, Servage. How is he? I think he's allergic to flowers. I think you should come and take a seat. Já myslím, že sedět nechci ani náhodou. Do people always welcome your friends with a knife? Just taking precautions. Come and take a seat. We talked it over. And we don't like you. Yes, I'm afraid I may have given you the wrong impression. You mean you're not the Queen's most fervent admirers? Oh, she'd have been perfect a few hundred years ago. But the world's changing, Seth. Some of the barbarians live in cities now. They have governments and armies. They're building fleets of ships. And all we do is watch. What's that got to do with Rhea? Everything. The strong conquer the weak. And Atlantis is weak. One day the primitives will find us. And then... What do you want with me? Simple. Just sit back while I cut your throat. No. Rychle pryč, musíme zmizet. Tam jsou nějaký dveře, ale...
sakra, tady je pro vás, držím lustr. Možná bychom to mohli přeříznout a skočit, to ne, na to druhýho. This way. Kudy? Tamhle. Ogem, schovej nás. Pardon me, have you seen a woman? No, I haven't noticed anyone. A jo, někdo tady byl, ale pak šel někam tudy, myslím. Jo, že tady je to slepý. Vedna, že... Aha! Come on! That's close. Jo, to teda bylo jenom o vlásek. Krucina v té hospodě. A to teda bylo ostrý. Přemýšlel jsem, koho z ní zkusit během toho pádu na provaze srazit, ale vzhledem k tomu, že ten provaz byl od lustru, tak kdyby zkusil toho druhýho, tak bych dopadl přímo po ten lustr, ten by nám pak nejspíš spadl na hlavu. No, nejspíš jsou všichni naživu, což je škoda. Ale dobrý je, že my jsme naživu taky, aspoň zatím. Jenomže počet našich přátel se opět snížil. Vlastně teďka čítá jenom jednoho, jenom tady tu naši kolegyni gardistku. To je hodně smutný. Those people are dangerous, Agatha. They're convinced Atlantis is under threat from barbarians. The old story. Rhea refused to believe the priests of Sa'at were still plotting. For 100 years they've dreamed of destroying all signs of organized civilization. Everywhere except on Atlantis. The future terrifies them. But Sa'at is no god of destruction. The priests want power. They want Sa'at to be a god of power. They want a reason to build armies. They want to rule, Seth. And Creon's helping them? He's been the Queen's consort for 6 years. Next year he faces the challenge. If he's with the priests, then this is a good time to strike. Yeah. Takže... Kněží Sáta společně s princem prostě plánujou vytvořit mocnou armádu pod záminkou toho, že se jakýsi cizí národy snaží Atlantidu ohrozit. Ano. A proto bude únos královny sveden právě na cizince, aby měli důvod k tomu postavit armádu a jít do války. No jasně, dává to smysl. To se mi ale vůbec nelíbí. If Creon ordered Rhea's disappearance, what has he done with her? Why didn't he just kill her with the companions? I don't know if he ordered the attack. But supposing he did, we need to find out what his plans are. And we have to find the Queen. Once she's back on the throne, the priests won't dare to try anything. How do we find out what's going on? Most of the companions are dead, and the rest seem to be traitors. There aren't a lot of people we can trust. I'll contact a few friends. You'll have to spy on Creon. Spy on Creon? I'll need to get back into the palace first. I'll see you later. In the palace orchard, under the library window. The gate is near here, but it may be locked. Jo, to je ta zamčená brána. Tu známe. Támhle, na druhé straně uličky. Každopádně, docela si říkám, jak máme sledovat prince, když ani... Nevím, jak se dostat do paláce. Tamhle je to okno, ze kterého jsme skákali ven. No, určitě to nemůžeme vzít zase okolo, protože tam jsou všude strážní a teďka bych řekl, že už jdou vyloženě po nás. To samý ostatní gardisti, pokud si někdo všimne, že tady jsme, zkusej nás zabít. To je teda dost prekérní situace. A to jsem si myslel, že ten náš nový job bude pohoda. Kde pak? Tady jde o holej život. Je tu nějaký nářadí a žebřík. Možná bychom se za pomoci žebříku dokázali dostat do toho okna. Takže bychom se vlastně vyhnuli strážím. Jo. Žebřík si zase vytáhneme s sebou. No, jak to vypadá tamhle na ulici u kohouta? Nikoho tam není vidět, ale radši bych neskoušel se vracet, radši ne.
My máme to okno. Vidíme sem žebřík. Jo, to bude fungovat. Výborně, jsme zpátky v celé. Fakt rád ji vidím, když to vypadá divně. No, tak jo. Otázkou je, co podnikneme teďka. How long do we have to stay here? Until that companion, what's his name? Seth? Until he comes through this door, or until someone else gets him. No, ale to snad ne, my nemůžeme tím tajným průchodem zpátky, protože tam musí být strážní. Vypadá to, že po nás jdou už úplně všichni. Prostě jsme na seznamu lidí, který je třeba zlikvidovat. Tady je páčidlo, prvé jsem si ho nevšiml. Nebo možná tady prvé nebylo, těžko říct. No, moment. Odsaď určitě musí být i nějaký jiný východ. Tady ta stěna vypadá podezřele, skoro jako nějaký další tajný dveře, ale jak je otevřít? Je nějaká škvíra. Možná tajná stěna taky. Hele, v té škvíře něco bylo. Vypadá to jako... Já vlastně nevím. To vypadá jako kamenná myš? Nebo lastura? Nebo co to je? Já fakt nevím, ale když tady vidím tu fresku kočky, tak za předpokladu, že to je myš a ta kočka se dívá tady do toho otvoru, tak to tam zkusíme dát. A... Door's open! Why don't you come in? Jo, jdeme. It's you. Supposed to be dead, didn't you know that? Well, I... Come yet I won't allow it. No tak. My už fakt nevíme, kam jinam se schovat. Ty seš tady jako proč? Podle těch čárek bych typoval, že to je vězeň, ale možná, že tahle celá... Že už to není celá. To by tady asi nemělo tolik věcí, dokonce tady má kočku. Asi se tady zabydlel. Ať už je to kdokoliv, má to tady docela vybavení. I'm a queen's companion. Seth, we know you. Silken and me. Supposed to be dead. You know who wants me dead? Silken and me know lots of things, but we don't like to tell. No tak, mě by nějaké informace navíc docela pomohly. A ten Silken, to je jeho kočka? Silken, that is. Cleverest catcher's mate you ever seen. Brings him squeaking to me. Squeaks him all right, but he never kills him. Never. No jasně, máš rád čerstvý masíčko, že jo? Teda, za předpokladu, že ty myši potom opravdu jí. Což těžko říct. She's somewhere. Not here though. Or Silken it know. No tak to mě asi taky napadlo, že ta královna někde bude. Do you know Meljans? Hate him. Tried to hurt Silken, see? One day we'll skin him, won't we, Silken? He and his friends just tried to skin me. Kill him, did you? Hang him by his tail? I've never killed anybody. Is Meljans working for Creon? Of course, of course. Spy, that's what he is. Tak on by rád viděl Meljanze, nebo jak se mu říká, vtaženýho z kůže. Tak to vypadá, že jsme na stejné straně, protože po tom, co nám proved v hospodě, bych ho tak rád viděl taky. Opravdu moc rád bych viděl, jak visí za spodky u lustru a má vtaženou kůži. Jo, to by byl nezapomenutelný pohled, naprosto úžasný. Otázku je, jak toho docílit? Nemáš nějaký nápad? I want to spy on Creon. To find out where the queen is. I know where Creon is. Tell me. I might do. Silken likes you. Play a game. What kind of a game? Doesn't hurt. What a play, do you? Nebude to bolet? Co to plácá? Já nechci rád nějakou hru. Už vůbec ne nějakou, která bolí.
No ale... asi mu budeme muset vyhovět. No tak dobrá, zahrajeme si. Jenom doufám, že přitom nepřijdeme o prsty. Easy game. Queen's lost somewhere, see? You're the hero, Seth. You have to find her. I'm the ogre. I come after you. Whoever finds the queen wins. And I can also win by catching you. When it's your turn, you can move one or two squares in any direction. I only move one. You start, Seth. Nejsem si jistý, jestli rozumím těm pravidlům. You start. No jo, to je tohle. Takže, my jsme hrdina. A někde tady je královna, která ale není vidět. A on má tyhle ty dva obry. Aha. Náš hrdina se může hejbat o dvě políčka libovolným směrem. Ale koukám ne diagonálně. Respektive, to se počítá taky za jedno pole. No, tak... tak jo. No jo, ale jak zjistím, kde je královna, když není vidět? Má to nějakou souvislost s tím, co je tam namalovaný na té mapce? Tady je nějaký hrad, tady si plave nějaká lochneska, nebo co to je. Tady je vysoký strom, tady dokonce nějaká obří chobotnice. Já nevím, kam bych takovou královnu ukryl. Možná tamhle do jezera. Je tam nějaká opuštěná zřícenina, tak tam by těžko někdo našel. Ani my ji nenajdem, protože přes ty obry se tam asi nedostanu. Sakra. Co teď jako? Ještě mě napadá, že bychom je zkusili ty obry nějak sjednotit. Ale když nebude hloupej, tak mě stejně bez problému dostane. No, zkusím něco. Není hloupej. Sakra. Co teď? Vůbec není hloupej, místo aby to druhýho taky přisunul blíž, tak jde stranou. Jak mám najít královnu? No, takhle se možná zvládneme dostat na to... Hele! Královna je tamhle. Jo. Tak teď jsi udělal chybu, frajere. Teď jsi udělal chybu a to ti bude stát vítězství. Možná. Moment. Ta královna už bychom tady měli být? Tady se objevila, ne? Pokud se nepletu. A není tady, jak je to možný? Sakra. No když udělám tohle, tak je po mně. Když se zkusím vrátit sem, tak je taky po mně. Já jsem prohrál. Já jsem prohrál. To snad ne. Královna byla tady, no tak za předpokladu, že se... Ne, to jsem nechtěl. A sakra. No, tak to se jaksi nepovedlo. Play again, Seth. No jasně, že hrajem znova. Královna. Asi to znamená, že postava královny se taky hejbe. No, sice nevím, o kolik políček zatah, ale hejbe se taky. Támhle ji teďka máme. No. Ale jak se tam dostat? Hmm.
ta královna aspoň nejde směrem jako my. To by bylo náhodou docela dobrý, kdyby nám šla naproti. Jo, teď udělal chybu a můžu toho využít. Královna byla někde tady. Jenomže už tady není, no jasně. Sakra. Kde může být? Tak tady, nebo ještě dál? Myslím tohle. Tamhle je, no. Měl jsem jít spíš nahoru a už bych mý měl. Tak. Mám takový nepříjemný pocit, že to zase prohraju. Hej! Tak našli jsme ji nebo ne? Teď už stála těsně vedle, no tak... A teď na tom políčku je obr, no. Co s tím mám jako dělat? A je to. Teď už je to více méně jasný. Takže prohra. Opět. Ruci. Přijde mi, že ta hra je nějaká nevyrovnaná. Prostě není fér. A teďka je královna blízko. No, jenomže... Jenom, že teď už může být zase pryč. Tak jestliže pořád stojí na tom místě, tak teďka ji máme. Ale ona tam není. To začíná být poněkud smutný. No výborně. Fakt super. Teď je královna na tom nejlepším místě, kde jenom může být. Já mám takový pocit, že z mýho pohledu, jakožto toho hrdiny, rytíře, je tato hra spíš záležitostí štěstí. No, momentálně prohra. To snad ne. A tak prohra to ještě nebude. On to teďka zkazil, ale stejně královnu nemám a nejspíš ji tak hned mít ani nebudu, když je na druhé straně mapy. Kdyby se aspoň ta královna pohybovala nějak logicky, jako směrem k nám, jo? Jenomže to nedělá.
A teď co? Stihla mezi tím projít nahoru? Nebo je pořád dole? Pokud je dole, no tak ji najdu. Ale pokud ne a půjdu dolů, no tak ty obři už mě bez problému tam uzavřou a konec. Nebo taky může být nahoře, tady je nějaká mořská pana, je to hezký obrázek, tak já nevím, tak já zkusím jít tam. No, královna je dole. Co s tím mám jako dělat? No a jsem skoro na začátku. Teď ta královna byla tady, takže udělala jeden tah. Může být tady, tady, nebo tady. Je to v podstatě 33% šance, že se trefím. No, vlastně jenom pade na pade z mýho pohledu, protože sem jít nemůžu, to je moc daleko zatím. Tak já nevím, tak zkusím tohle. No a není tady. Jistě. Jak jinak. No a je to, prohra. Už můžu udělat jenom tohle a konec. A tvoje hra je pěkně nefér. Vůbec to není spravedlivý. Jak mám vyhrát v něčem takovým? Je tamhle mezi nima. To je bez šance. No, zkusím ten tak, co dělám vždycky, když se chci dostat do té dolní poloviny. Oni to tady vždycky pokazej. Takže teďka je šance se dostat dolů. Tak jo, opravdu je to prostě věcí náhody, spíš teda, a je to tam teda, po dlouhé době fakt mě to trvalo, neuvěřitelný, ale jsem rád, že konečně jsme tu hru vyhráli, tak doufám, že ta odměna bude stát za to. Want to spy on Creon, that's it? Do you know where he is? Silken knows, don't you Silken? Take him? Don't move, or Silken won't take you. Now, here's a game. Up above is the sea, where the whale swims. You want to be inside its belly, of course. Yes, very good. But first, there's a thing to find. Let's call it a pearl, which it isn't. The Northern Pearl. No, the Pearl of the North. Ready, are you? Silken? Co to tam ten cvok plácal, o jaký velrybě? Že nějaká velryba plave v moři nebo co a my se máme dostat do jejího břicha nebo jak? A hele, no ale to není velryba. Teda já se v mořských živočiších zas až tak nevyznám, ale tohle rozhodně není velryba. Tohle vypadá jako delfín. A jede na něm nějaká jezdkyně s trojzubcem. Jako pěkná práce, jo? To je hezký, to se mě líbí. Co je tohle? Říkal, že musím najít nějakou perlu z severu, nebo co? Ale protože to není perla. Nerozumím tomu. Je tady nějaká hvězdička. A pak něco, co vypadá jako... já nevím, jak to popsat, jo? Já nevím, co to je. Je fakt, jako možná bych typoval, že to může mít nějakou spojitost s tělesama na obloze planety a tak, ale na to jich je tady moc. Aby to byla naše sluneční soustava, tak na to tam těch kuliček je trošku hodně. Takže ať už je to cokoliv, tak to nepochopím. Ale...
you want to be inside its body, of course. Yes, very good. But first, there's a thing to find. Let's call it a pearl, which it isn't. The Northern Pearl. Vypadá to, že jsme si jakoby vzpomněli na to, co nám ten šílenec říkal. No tak, zmáčknul jsem tu hvězdu, ale nevím, jestli se něco stalo nebo ne. Možná jo, tady je nějaký otvor. Předtím tady asi nebyl. Tady jsou dveře ven, ale to nechci. No, tam nahoře je vidět žebřík, ale je to dost vysoko. Tak mě napadá, jestli bychom si nemohli vypůjčit stroj vůbec. Jenom na chvilku. Mimochodem moc pěkná soška. Tak, stroj vůbec bychom měli. Že bychom se s pomocí něho dostali nahoru. I gave orders, but he managed to escape. By luck or by cunning? He won't get far, Gimbas. And he can't interfere with our plans, can he? No, I don't see how he could. But he should be stopped, Highness, before he becomes an embarrassment. I dare not act too openly before the hidden knowledge is mine. And Rhea? She is already at Carbonek. We control the area. I am leaving shortly. Lose no time. Rhea must be made to talk, Gimbas. She'll sing like a cage full of nightingales, Highness. Soon the knowledge will be yours. The world will learn to dread the name of Atlantis. And the glory of Saat. I'd better get to the orchard. Tak, to bylo teda zajímavý. Sice nám tam trošku zablbly titulky, ale myslím si, že i tak to bylo pochopitelný. Takže ten pupkáč s kroužkem v nose je Bimbas. Gimbas, nejvyšší kněz Saata. A je evidentní, že teda nechal královnu zajmout on například z prince a odvezli na nějaký Carbonek. Nevím, co to znamená, to jsme snad ještě neslyšeli. A vypadá to, že ji tam chtějí vyslýchat, asi proto je ještě naživu. A Kreonovi jde o nějaký tajný vidění nebo vědění, nebo co to je. Vůbec netuším, co to má být, ale rozhodně to vypadá, že víme, kde je královna. A to je dobrý, to je fakt dobrý. To se nám podařilo odposlechnout užitečnou informaci. A jak s ní naložíme, to si necháme zase až na příští díl. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Bylo to už takový akčnější, i když zase pravda je, že ta hra s těma obrama a tou královnou mi dala dost zabrat. Ale i tak si myslím, že tenhle ten díl stál za to. Budu se těšit na vaše komentáře, určitě něco pěkného napište a hlavně očekávejte samozřejmě další pokračování tyhle ty legendární adventury. Zatím ahoj!